Přestalo nám trošičku pršet, nahráli jsme to úplně skvěle teďka u tabule. Vyšli jsme ven, připravil jsem si dýmák a můžeme si prosím vás podívat do včelstev. Tady tyhle tři jsme dělali 22. března 2022 spolu. A zda nám spapali, jak spapali to těsto a něco si povíme vůbec potom speciálně u té tabule. Takže prší, to je to nejdůležitější, bude to krásně nakvétat a podobně, ale dneska je ještě teplo, dneska má být tady 12 na Jižní Moravě, ještě 12-13, ale zítra bude hůř a jinak sobota, neděle, pondělí, úterý do příštího čtvrtka. De facto dneska je středa a za týden ve čtvrtek, podle těch největších optimistů, by mohlo být to počasí stejně málo hnusný, jak je dneska. Jo? Ale krásně, krásně škaredý. Pojďme, nečekejme na nic, pojďme se mrknout na to, jakým způsobem vlastně ty včelky zareagovaly. Dneska je tedy 30, no takže 22 a 30 je podle mě nějakých 8 a za 8 dní krásně, krásně snězené, jo, vypapkané. A teďka de facto opravdu teďka na tohle období, a já jsem to tu říkal celou dobu toho kurzu, jo, jsem vlastně říkal, kdyby bylo v předpovědi počasí, že bude nádherný, krásný počasí, bylo po dešti, ba naopak, tak bych tam ty těsta nehrnul pod tlakem. Nebyly by potřeba. Ty těsta jsou vždycky méně účinná než jakákoliv snužka. O tom si nebudeme vůbec tady jako bavit. Takže ty včelstva se nám krásně stahují, to vidíme. Tohle stojí, dáme na dobrání sem, tady jim dáme novou placku. Jo, a tohle jsou včelstva, jinak ten zbytek těch včelstev jsme potom dělali na kurzech, ale schválně jsem udělal vlastně tři včelstva, která jsme dělali již před kurzem a tudíž vidíme, že to krásně vybrali a teďka tím, že budou moci brát to těsto, tak vlastně budou mít příliv nějaké sladiny, nějaké snužky zpracovávat. A tudíž ta matka bude mít větší tendenci ke kladení. A to je to pomáhání nebo to podnícení, ale ne z důvodu startu, ale podněcování jako povzbuzovací krmení. To je taky hezké slovo. Povzbuzovací krmení. A tím pádem ta matka bude lépe klást. Jo? Takže tady zase vidíme, jakým způsobem nám se už stahlují. Ty včelstva potom úplně opustí ten spodní polštář. Tady je krásný, Luboš zabere. Prosím tě, Luby, zaber tady, jak už nám krásně sedí, vzpomeňte si, jak málo nám seděli v těch polštářích, ale tady už máme polštář černý. Ten polštář dole sloužil právě tomu malému optimalizovanému plodisku, hned si ho otevřeme tady, sloužil vlastně jako to překladiště pro právě tu snužku, která se odehrávala teď v posledních 2, 3, 4 dnech. Zase už mají téměř dojezené to těsto. A tím pádem nám tady v tom optimalizovaném plodišti mohli krásně klást a opravdu kladli. Takže zase Luboš zabere přesně detail, jakým způsobem tady máme krásné vyjídání. Jo, to byly takový ty dva, nelíbí se jim to. Všechny jsou doma, všechny jsou doma, všechny jsou doma. Ale tady je krásně, prosím vás, vidět, jak ty matky zařvou, já říkám, v tom optimalizovaném plodišti a tady to vyjídají krásně. Tady jsou ty tmavší zásoby z toho těsta. Teďka už kladou na téhle z té obrovské ploše. A možná kladou i v tom spodním nástavku. Pokud byly dostatečně silné a dostatečně počasí bylo, teplo, no tak šli klást směrem dolů. No tak to je v pořádku, na to to tam je. Jo, na to já to tam mám. Je to trošičku jiný kafe optimalizovaného plodiště, ale mám to tam tak, jo? Tak tady máme a myslím si, že tam bude kladeno v tom spodním nástavku nízkém. No tady už nám to začíná vybíhat pěkně od prostředka. Mlynářka, nozí se plátem, mlynářka. Mlynářka vylíhla včela hodinu, 2, 3, 4. Tahle s tím krásným hrudníčkem doběla, jo? Takže opravdu přenádherné včely. A tady už ta matka zase ví, že tu kladla, takže tu bude pokračovat v tom kladení. Jsou pěkně vlastně, ten plod je vyhříván a tak dále, a tak dále. To jsou ty všechny výhody toho optimalizovaného plodiště, které jsme probírali na kurzu. A stále tady má ty tři plásty. Jo?
Ale tady, prosím vás, k těmto třem plástům, k takhle zaplodovaným třem plástům, je již zapotřebí dát čtvrtý. Takže jdeme a vlastně vytahujeme si komorovačku a de facto po těch 7 dnech za krásného počasí, jo, po těch 7 dnech je možné dát do optimalizovaného plodiště nejlépe zásobní plást, ten je krásně zásobní, nejlépe zavíčkované zásoby, anebo vytáhlou mezi stěnou nebo světlou souš. Jo? Takže tady už jsme rozšířili na 4, protože jsem přesvědčen o tom, moc se jim to nelíbí, ale já jsem o tom tak přesvědčen, že půjdu dolů se podívat. Možná dostanu nějaké žiarilko, ale jsem přesvědčen o tom, že sešla dolů. Možná to nebude pravda, já nevím. Já jsem o tom jenom takhle zkrátka přesvědčen. Samozřejmě, že sešla. Tady už jsou vajíčka, tady už je to prokladeno. Tady. Ta trubčina byla tím iniciátorem toho, že ta matka sešla dolů a už tu zakladla i pár dělničích buněk. Jo? Takže mě to vůbec nevadí. Jsou zkrátka dole, už s plodem. Jo? Plodové těleso ucelené. A kdybych náhodou neměl právě čas, jakože nebudu mít ten čas, že jo? Když v pátek pojedu do Nasavrk a tak dál. A hlavně bude ta zima. A já v těch 5 stupních se mi nechce tam chodit, jo, do těch včel. Jo, taky už jako tohle dělat, jinak rád včelařím při nižších teplotách. Ale tady to hrabání v tom optimalizovaném plodišti nerad. Takže vlastně, kdyby náhodou nastalo velice rychle a v pondělí, v úterý nastalo obrovské obleva, nádherný počasí, vůbec tomu nevěřím, ale mohlo by nastat, tak vlastně by ty matky šly klást směrem dolů a já bych je vůbec neomezil. Takže ten polštář plní teďka u optimalizovaného plodiště několik funkcí a jednou z těch funkcí je zábrana nektaru do optimalizovaného plodiště a druhá funkce, máme kde mít možnost jít klást, když panáček zapomene rozšířit to optimalizované plodiště. Třetí věc, všimněte si, jak krásná nastala stavba, tady bylo to těsto, jak nastalo obělování, stavba a tak dál. Teďka teda nastala i u včelstev, ať to zase nechválím moc, nastala i u včelstev, která byla zkrátka vystavena té snužce, takže ta snužka pro ně je vždycky tím, že může dojít ke stavbě, ale zase ptáte si, jestli dávat mezi stěny a podobně, že už nastalo obělování, o kterém já mluvím. Ano, nastalo, ale předjarní obělování. A v tom předjarním obělování já osobně výjima optimalizovaného plodiště bych tam mezi stěny, nedej bože, celé nástavky ještě zkrátka nedával, třeba kdybych neměl medníky a podobně. Ještě bych se snažil využít ty plásty v tom plodišti. Tady máme třetí včelstvo, tady není igelit. A tady jsme ho zapomněli, jej, Danenku. No tak ještě, že s váma natáčím. Tady jsme ho zapomněli zoptimalizovat. Takže pojďme na to. Tady máme včelstvo, které jsme zapomněli optimalizovat, protože já jsem myslel, že 3 jsou hotoví. Oni to byli ty první 3. Jo? Takže izolátor vyděláváme, dáváme za komorovačku. Jo? Tak jak jsme teďka měli ze Ždánického lesa. Krásně zaplodovaný, no nádherný 3 plásty. Překrásný, jo? Ucelený plod. Jo, ale vajíčka až pocud jsou vajíčka, jo, úplně krásný, nádherný, jo, překrásný, 3 obrovský plásty, včely v polštáři, takže k těmto třem, no a už jim rovnou dáme 2 těsta, přidáme jim ten zásobní plást jeden, ať mají kde klást, jo, oni ty zásoby vymění vlastně za to kladení a už jdeme, de facto 1. dubna, ono to tak je, de facto březen plus minus je 3 jamba, 3 sedláčci, duben, 4 sedláčci a květen 5 a tak dále a tak dále. Takže ještě opakování jarního optimalizování, jo, 2 těstíčka, jo, nemáme je od sluníčka nateplané, máme je trošičku stvrdlé, ale nevadí,
Jo, zavřeme a bylo tady vidět, že to, jak, všimli jste si, jak u vrchu neseděli tak dobře, no protože ty termosnímky by tady vyšly hnusně. Není tady to ucpání pomocí nebo dotmelení pomocí igelitu. Takže než odejdeme a než přejdeme k tabuli, kde probereme to podněcování a ty principy pomáhání a podporování toho jarního, které včelař může dělat a nemusí, nebo to za něj udělá příroda, nebo to za něj udělá něco v úle, jo? Tak než k tomu přijdem, tak sem položím igelit, dám víko a vrátím střechu. Pojďme pokračovat do naší nahrávárny, do našeho studia. A už jsem se posadil ve studiu, našem nahrávacím, což je naše termokomora, která doufám, že letos bude plná medníků. Máme písemně již potvrzeno z pčelej voli z Polska, že k nám přijede praktikant, již je to oficiálně povoleno, protože zástupci polské včelařské školy byli před 2-3 týdny na Severkách ve školy. Moc se jim tam líbilo, bylo tam co k vidění a já říkám, ty dvě školy dohromady by byly opravdu nejlepší, nebo asi v mých očích opravdu jednou z nejlepších včelařských škol, protože v Polsku tím vybavením a tou úrovní ubytování nemají výukový pavilon, nemají tam linky, nemají tam laboratoře na tak vysoké úrovni, nemají tam včelnice na tak perfektní úrovni získané dotacemi samozřejmě a podobně, ale mají tam učitele. Mají tam neskonalé odborníky, jak Kendjora, vystudovaný plus zahraniční praxe, Chachula, několik let praktický včelař, jako praktik v Lucembursku, plynulá němčina, plynulé jazyky, plynulé návštěvy výstav a podobně. Jo, prostě úžasné. Na chemie, na laboratoře, na agrotechniku. Další, Jana, dva, co jsou včelmistři a tak dále. Tam je pan Stempěň a tak dále. Už neznám všechny, já opravdu si ty jména moc nepamatuju. Prostě kvalitativně stálí, pochopte, to nemyslím jako, že bychom tu neměli nějaký dojíždějící kantory. Jo? Oni tam mají nastálo. Oni tam mají 5-7 fundovaných včelařských odborníků na velmi vysoké úrovni, odborné, znalé, z Lublina potom jezdí, co se týče veterinářství, z Pulav, který jsou hned vedle, jezdí veterinářky, který dělají přímo ty výzkumy. Jo, to je všecko po okolí, jo, a prostě úžasný. Ty dvě školy dohromady by byly senzační. No, pojďme k tomu, co jsem chtěl ještě říct jiného. Na sobě mám moji blůzičku, kterou nosím ve svátky, protože dneska je svátek. Dneska je pro mě svátek, začal včera večer, prší. Prší. Prosím vás, bez toho deště bychom byli úplně ztraceni. Že prší, prolomilo se to, na suchou zem nerado prší, začalo pršet včera večer už taková přeprška milimetrová, teďka spadly další 2 milimetříčky, vytváří se tady, díval jsem se na ty radary, je to vlhkost, která je i ze vzduchu, která se tady prostě tvoří, ty mraky k nám nedoletěly, třeba ty včerejší, takže to jsou všecko optimistické zprávy. No a tady tudíž je logo Amborster Imkršule pro vlastně absolventy těch kurzů. Já jsem je teda neobsluhoval všechny, ale byl jsem na několika z těch kurzů a na několika mnoha tady přednáškách, proto mě to Jürgen daroval, když jsem tam přednášel. No a nyní pojďme k tomu podněcování, pomáhání, podporování. Pomáhání, podporování. Podporování. Jo? Takže Unterstützung, Fütterung, podporovací krmení. Takže můžeme mít mnoho a mnoho variant. Za B vás odkáží znova tady sem do téhle sekce včelaření a vzdělávání. A tady jsou otázky a odpovědi. A také, než budete se ptát na některé záležitosti, tak je dobré tam nakouknout a jsou tam ty články, byť jsou starší třeba, chtěli by znovu aktualizovat, tak je tam spousta. A právě třeba to podněcování tam je popsané. Takže
rozlišujeme mezi podněcováním a nouzovým dokrmením, to je nám jasné. Nouzové dokrmení jednoznačně rázemky zásobní, bylo to na tom YouTube z toho 22. března 2022. A nebo pomocí glukózo-fruktózového API-HEPI. Proč? Z důvodu trávení. Vysvětlili jsme si. My se vraťme k tomu podněcování, které opravdu teďka v tomto období, proto to video natáčím, než odjedu na jeden den si trošičku zrelaxovat, beru Míšu, manželku a jedeme do Luhačovic na 1,5 dne se zrelaxovat, protože učil jsem 3 dny, včera jsme končili v 19 hodin, protože předtím, než přijde to škaredý počasí, tak se snažím toho stihnout co nejvíce. Ale protože je to důležité a já opravdu si myslím, že ta studená záležitost, která se tady objevila, tu vydrží minimálně do 10. neli do Velikonoc. Třeba budou krásné Velikonoce, ty jsou kolem 17. tuším. Takže tady u toho podněcování si řekněme, že je to o tom, jestli jsou tam ty pasivní zásoby nebo aktivní zásoby. V tom úle, v jakémkoliv, které jste teď viděli, tak buď tam bude 50 kg klidně zavíčkovaných zásob, na vrchu, zejména by byly, tak tam jsou. A to včelstvo, které bude mít tam 3 kila a bude tam i to těsto, tak bude klást víc. Tak jako v létě. Včelstvo, které tam má 40-50 kilo a je v období bez snužky, týden, 2-3, tak bude klást ta matka méně, než včelstvo, které bude mít příliv. A my jim ten příliv vytváříme. Buď tím, že jim uděláme chaos vůle, to je to, co jsem naznačoval na minulém YouTube, to je to prohazování nádstavků. To je zejména prohazování nádstavků. Když bych to nakreslil tady sem, tak je to prohazování nádstavků zejména u nízkonádstavkářů. Probírali jsme to v nasavrkách, znáte to určitě. Takže prohazování těch zásobních komor, když to takhle bude zásobní a tyhle zásoby, já říkám vždycky dostatek zásob tady, aby bylo, a tento nádstavek půjde sem anebo sem. Mám na přednáškách, slyšeli jste, viděli jste, nemá cenu rozebírat. Proč, jak? To samé si představme, že může nastat u toho kombinovaného. Že u toho kombinovaného zase předělám ten nástavek směrem dolů. Jo? S tím, že zase říkám, aby tu byl dostatek zásob a já ten nízký nástavek prohazuji už na podzim. No, v podletí na konci srpna. K tomu se dostaneme. Ale mám v něm zbytek zásob a ty zásoby tím včelám nevyhovují dole, zejména ty polootevřené, a oni ty zásoby přenášejí a tudíž v tom plodovém hnízdě je neustále snůžka. Takže to je takový to pasivní prohození, nebo to pasivní podnícení toho, že ty zásoby jsou někde jinde, kde ty včely ví, že tam jako budou sedět. Viděli jste je teďka před chvílí v tom polštáři, viděli jste, že ta matka začala klást. A dokonce tam vedle mohly být zásoby, které by zase ty sedící včely tam krásně přenášely směrem nahoru. Jo?